Takže zdravím lidi, Buba, já vás vidím u nového videa a v dnešním videu jsem si řekl, že udělám takový originální content. Máme dneska momentálně prázdniny 2020, tady to video vy vidíte někdy, napište, kdy ho vidíte, jo, reálně. Měli byste ho vidět nejdříve v prosinci 2020, ale je možný, že ho vydám později nebo i dřív. Každopádně, mám teda 20. momentálně na YouTube mám 150 000 odběratelů, momentálně mám bílý vlasy, který plánuju do Vánoc mít nahnědý, takže vy vlastně máte živou kontrolu, jestli jsem to udělal nebo ne, nebo i teoreticky v minulém, který jsem vydal, jestli jsem to ještě bude stočit na YouTube, protože momentálně mám dost divný plány. Mám takový pocit, že brzo skončím s YouTubem. Třeba ještě v prosinci budu točit, jo, těžko říct, já nevím. Na teď se úplně nechci moc zaobírat. Máme sezónu 3 ve Fortniteu Chapter 2. Předpokládám, že budu vydávat tady to video až o 2 sezóny později. Ten moment stále můžete použít support, který takový odmor bude se v item shopu, což doufám, že se nějak nezmění. Takže pokud chcete podpořit kód, znáte. Mám na Instagramu 90 000 followerů, na Fortniteovském Instagramu mám 63 000 followerů, na mém hlavním Instagramu, na kterém tam byste měli víc všichni follow, mám 90 600 followerů. Je konec prázdnin, roušky nejsou povinný. Těžko říct, jestli v tenhle moment chodíte do školy nebo ne, ale je taky video, který prostě vydám po dlouhé době a chci tady zkusit takovou nostalgii. Každopádně v této době neumím furt triple ve Fortniteu, neumím dodělanou vedlejší místnost. Můžete se mě zeptat potom v prosinci, jestli jsem už tu místnost dodělal nebo ne. Na příští měsíc plánuju novej merch a spouštění nový talent show, což můžete schválně napsat, jestli jsem to dodržel nebo ne. Já nevím, já se upřímně trošku bojím, je to taky originální video, ale na druhou stranu taky docela strašidelný, nebo je taky trošku, že se toho trošičku bojím, jo, protože upřímně nevím, co všechno se může za tu dobu změnit a co všechno můžu a už zároveň nemusím dělat, jo, je to dost divný. Dáme si jednu arénu, uvidíte, jak budu hrát, uvidíte trošku starý Fortnite, no starý, no, 2 sezóny prostě starý video, v tenhle moment, což je divný. V tenhle moment mi stříhá medvídek a tady to video je sestříhaný i medvídkem, doufám. Tenhle moment momentálně mám holku, ale ještě jsem vám o ní neřekl. Těžko říct, jestli v prosinci už o tom budete vědět. Já nevím, tady je tolik věcí, co jako reálně vám můžu říct, že je to fakt divný, jo, na jednu stranu, je to fakt divný. Ještě stále streamu jakž takž pravidelně na mém Twitchi, což doufám, že i v prosinci budu. Videa by měly vycházet každý druhý den, což moc nedodržuju, protože prostě stříhač má problémy teď momentálně. Na září plánuju fan meet v Pardubicích, tak schválně, jestli ho dodržím. Nejhorší na tom je, že vy všechno víte, jestli to tak je nebo není. Když pojď, tak jak jsem, děkuju. Vedle mám nedodělanou sále kuchyň, kterou jsem chtěl dodělat už v říjnu 2019, ale furt ji nedodělal, tak třeba tady se video bude motivace a třeba už ji budu mít hotovou. Schválně zeptejte se v komentářích. Je mi momentálně 20 let, bydlím furt tam, kde bydlím, což jsem měl napůl s rodičem a napůl ve svým vlastním bydlení, což je vlastně tohle, ale nedokážu se naplno odstěhovat od rodičů, protože prostě ještě jsem mladý, i když v této době 21 letech už bych teoreticky měl od rodičů jít. Ještě stále nemám řidičák v tenhle moment. Když vy vidíte tady video, tak se můžete schválně zase zeptat, jestli ho mám nebo ne. Dead. V tenhle moment se s Viktorkou nebavím. Jsem stále v Atlantis, což doufám, že stále jsem. What? To bylo přes zeď, kámo, lečí on iPad, WTF, ten týbek mi dal přes zeď, by the way. Nutno podotknout, že v momenty točím tohle video, rozjíždím jeden vlastní projekt, který jsem ještě pravděpodobně ani v prosinci nezmínil, že je můj. Tenhle moment nemám jiný zaměstnání než YouTube, ani nevyhledávám, mám jenom vlastní podnikání, který dělám tak nějak for fun a ani neprofituju z toho. GG's. Jsem furt špatnej ve Fortniteu do jistý míry. Schválně, jestli jsem lepší v prosinci nebo ne. Jestli tam vůbec ještě Fortnite hraju, to je možná taky dobrá otázka. Hraju vůbec Fortnite? Jestli ne, tak to je dost divný vydávat video z Fortniteu. Tohle video vlastně takhle schválně pozdě vydávám, protože to je vlastně nějakým stylem content, který jsem nikde neviděl, takže by vás to mohlo zajímat a zároveň bych mohl třeba udělat nějaký nový trend, co já vím. Třeba za ty měsíce budu bezdomovec a už třeba ani nebudu točit na YouTube. Zajímá mě, co teď dělám za práci reálně. To mě zajímá. Zajímá mě, kolik mám odběratelů, jestli třeba jsem někde seklej nebo to mi to. Zajímá mě, jestli ještě furt je moje hra, kterou primárně hraju Fortnite. Je to fakt divný se takhle sám se ptát, ale jsem zvědavý na to, až to video vyjde. A jsem zvědavý, jestli na to video vůbec nezapomenu. Možná bych mohl říct taky něco o ostatních youtuberech a tak dále, protože přece to by mě taky mohlo zajímat, jak to bude za půl roku. Dodo má momentálně míň odběrů než já. Alkan má 240 000 odběratelů, což je docela dost. Největší český streamer je Agrarus, což si myslím a předpokládám, že se ani nezmění, ale je možný, nikdy nevíte, takže to tady radši taky trošku světí. Backstrix stále točí jakž takž aktivně na český kanál, to by mě taky mohlo zajímat, jestli to tak bude, Baxi, schválně, těžko říct. Jirka Král streamuje na Twitchi, jsem zvědavý, jestli to udrží až do prosince, ale předpokládám, že asi jo, uvidíme. Fortnite má ještě stále auta in-game, to je taky možná taková jedna z témat.
23, let's go. By the way, pump shotguna v tenhle moment není ve hře. Já jsem zvědavý, jestli tam je teďko, nebo ještě furt není. To vy vlastně už víte, já to ještě nevím. Já jsem takový vlastně já z minulosti, dá se říct. A vy na to koukáte v budoucnosti. 25, let's go. 30, ten bloom, what the fuck? Jsem zvědavý, co se mě vyklube za půl roku, jak moc budu změněný, nebo co budu dělat za content. Prostě nějak všechno mě zajímá. Vy vlastně v minulém videu jste viděli, co všechno se změnilo, nebo nezměnilo třeba, že editor je furt stejný. Co to bylo za zbraň? Přesně to jsem čekal, díky. Přezeď. Díky. Tenhle moment začala bitva mezi Applem a Fortniteem a Fortnite má 8 dní na to, aby stál všechny žaloby, jinak se budou soudit vlastně Epic Games a Apple, což je taky docela zajímavý. Tenhle moment ještě stále dodržuju cestu Bubova cesta, kde piju jenom vodu. By the way, tohle to už dneska jsem pokazil, takže asi to nepočítám. Tenhle moment je Česko vyhlášený jako nebezpečný stát nebo rizikový území, nebo tak něco, protože u nás je hodně lidí nakažených koronavirem. A konkrétně za včerejšek to je 506, což je docela dost. Je to asi nejvíc za celou dobu, co vlastně koronavirus je tady u nás. Takže schválně, jestli se to překoná do té doby. Není zakázáno venku nosit roušky, není zakázáno v kadeřnictví nosit roušky, není zakázaný v obchodních centrech a ve škole nosit roušky. Není povolený. Není povolený ve škole, není povolený v kadeřnictví, v obchodních centrech taky ještě není rouška povinná. Takže se zdá, že se do té doby změní, reálně. GG, tak to nabyl mnohem lepší. Nula ping hráč. Momentálně mám na Instagramu pouze tyhle ty fotky, což je 13 fotek. Schválně, jestli se do toho něco změní, ale Alkan furt streamuje a Alkan furt točí jenom Fortnite. Já mám pocit, že totiž Alkan bude točit něco jiného za ten můj typ. Natálka v tenhle moment streamuje na Twitchi a na YouTube má 92 tisíc odběratelů. V tenhle moment si dovolím říct, že má mezi 120 a 125 tisíc má odběratelů, podle mě Natálka v tenhle moment. Je to dost velký skok, ale dovolím si to říct a typuju si to. Jako nějaký moje tipy, v tenhle moment už nemám holku. Pravděpodobně ještě furt točím na YouTube. Jsem zvědavý, jestli točím na YouTube, to je největší otázka. Mám 175 tisíc odběratelů. No i když to je dost, ty voho, to je fakt dost, kámo, to nevím, jestli dám. Mám na Instagramu 100 tisíc. Jsem ještě furt v Atlantis, doufám. V tenhle moment se hodně bavím s Natálkou, nebo docela hodně, jo. V téhle době už má víc followerů na Instagramu než já. V tenhle moment má podle mě do 1 milion odběratelů. To doufám a přeju mu to tak nějak. Už to moc nenapadá, nebo spíš vůbec nenapadá už nic. A moje otázka na vás je, jestli vám představu už svoji holku. Jestli jsem vás seznámil se svojí firmou nebo věcí, co, v kterých chci podnikat a pracovat. Jestli už dělám něco jiného primárně než YouTube, jako práci a ne něco, čím bych se chtěl v budoucnu živit. A jaká je situace kolem tenhle moment? Jinak stříhač to mě asi až tak moc nezajímá, divo, to je hnusný říkat, ale dovolím si říct, že to asi se nezmění. No a poslední věc, kolik mám těch sabů, to mě zajímá. A jestli jsem udělal něco zase velkého, třeba rozdal počítač nebo nějaký zajímavý content, který tady ještě nebyl. Furt mám mikrofon od Audiotechniky, furt mám tuhle židli, protože mi nepřišla od Atlantis, furt mám Atlantis sluchátka. Mimochodem, furt bych měl nosit brejle, ale nenosím je, protože každý měsíc si říkám, že jo, příští měsíc budu na operaci očí, nepotřebuju brejle. Takže těžko říct, jestli jsem to zase udělal. Taky mě zajímá, jestli jsem udělal ten řidičák, to je taky dost zajímavá věc a dost podstatná věc. Jestli vůbec ještě s tou holkou chodím, jestli s ní nebudu chodit, tak je to bude mega divný a mega smutný, ale jo, to je život. Asi to hodně změní zase můj život o hodně a budu si depresivní. A jestli moje momentálně nejhranější hra je stále Fortnite, nebo jsem se vrátil k nějaký z her, který tady mám. Jo, těžko říct. To je úplně všechno. Já moc děkuji za zdjímtí. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr slunečkem, protože sakra. A zajímá mě, jestli sakra, co se všechno změnilo ve Fortnite. Bude to divný se na tady to video dívat teďkon, v tenhle moment, když už jsou úplně jiný seasony, ale těžko říct, třeba se něco velkého změní ve Fortniteu, třeba něco fakt jako převratného. Tak jo, to je úplně všechno. Já moc děkuji za sdílení. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr slunečkem. Nebudete toho litovat a uvidíme se zase u dalšího videa, který už nebude půl roku starý. OK, slibuju. Díky a zdím čus.